Tak trocha nervozity před první rozjížďkou. Jízda je zastavená. Z rozhodnutí rozhodčího nebo rozhodčí ploché dráhy je vyloučen startu číslo 3 Zdeněk Simota, protože zavinil zastavení jízdy svým pádem. Takže první jízdu, první rozhodčí bude opakovat ve třech. A u Zdeňka Simoty si můžeme napsat, že byl z této rozjížďky vyloučen.